Vážení přátelé, dovolíte-li, připomenu si z té výročí narození Emanuela Levinase malou, pro mě však důležitou osobní vzpomínkou. Když jsem před mnoha lety byl ve vězení, můj bratr mi opsal několik textů Emanuela Levinase. Byly to vyňatky z některých jeho známých esejí a zakomponoval tyto vyňatky do povoleného dopisu rodiny, který jsem směl dostat. A mě ty úvahy tehdy tak nesmírně oslovily. Právě proto, že přišli do takového neduchovního, antiduchovního prostředí, kde jsem viděl jen holé zdi a kde jsem cítil jakousi zesílenou potřebu přemýšlet trochu sám o sobě, o smyslu svého počínání, o svém vztahu k druhým. Ty úryvky se právě tohoto dotýkaly. Byly na téma já a druzí, na téma odpovědnosti za svět, kterou má člověk a z které se nevylže ještě dřív, než se pro ní rozhodne. Byly to úvahy na tato témata. Vzpomínám si, že tam byla i taková známá pasáž o smrti. A Levinas si kladl otázku, zda smrt je opravdu odchodem z bytí do nebytí, z bytí do nicoty. Já jsem o tom hodně přemýšlel a ve svých povolených dopisech z vězení jsem nějak se pokoušel komentovat ty Levinasovy myšlenky a vždy znovu jsem se vracel k jedné ideji, která, rozumím-li dobře, je jinak vyjádřena, přítomna rovněž v tom Levinasovi. Totiž k tomu, že co se stalo, nemůže se odestát. Všechno, co bylo, byť by to všichni lidé zapomněli, přeci jen nějak se zapsalo do paměti bytí. Jednou to tady bylo a tudíž to tady už zůstane navždy. Já se domnívám, že i dílo tohoto velkého filozofa Emanuela Levinase je zapsáno v paměti bytí, je součástí lidského přemýšlení o světě, je součástí lidského osudu, je součástí kosmu bytí. Děkuji vám za pozornost.